tebe asi nekoukne, víš, a já si ho nedokážu přehodit. Edáči. Že bych já sem vlezla před houpačkou, no. Že bys podnesla jít z barunku. No ale nahoru, dozadu. Edáčku. Musíš dát dopředu, no, takhle se rozhoupeš. A teď já už mu to vyčetovala asi 150 krát, no to nedá. Ono ho to přejde. Ne, tady tomu. Jo, Edáčku. To nepřejde. A Dick se houpe dobře. A nerozhoupou se sem. Madlenko, můžeš jít k nám, prosím? Pojď se ukázat. Pojď, táta tě nafotí, abyste mohli. Dřív než se matce zvedne žaludek, to by bylo taky na YouTube. No tak tomhle tom. Madlenko, vyfotí se s mamkou a s Edíkem. Já to točím. Tam trošku smáte, za to. Pojď já vůbec nevím, co ty trpíš, ty už tebe nic nebolí, ne? Pojď sem. Prostor, to bylo od tebe hezky, a musíš nás zastavit. No ne, já vás nefotím. Nás natáčí, takže nás můžeš houpat. Přijde, že strašně jak bylo. Podívej, strejda taky. Tak Natoč strejdu a dej ho na YouTube. Teď se ukáže, že kluci neumějí rozhoupat houpačku. Kde se brali geny neschopnosti. Edáčku. Edi, koukni na tátu. Papapa. Papapa. Na krona to nejlepší. No, určitě ta sestřeva toče, já se rovnou. Madlenko, usměj se. Promíchají a všechno bude dobrý. Ten kousek, Nemě pubertální. že nejsem Tak už nás vypni.